Naším dnešním hostem je Petr Svoboda, spoluautor Poldy. Ahoj Petře. Ahoj Jirko, ahoj, Zdeňku, ahoj. Rád vás zase vidím a vás taky. Nápodobně jsme moc rádi, že jsi přijal pozvání k tomuto tomu rozhovoru. Pochopitelně tématem tohoto povídání bude Polda, budeme se bavit o Poldovi, o těch událostech, které provázely vydání. Ze všeho nejdřív by mě ale zajímalo, v jaký si vlastně teďka fázi, hra je dokončená, řešíte ještě nějaké opravy, jak se vlastně Poldovi daří? Musím říct, že po tom humbuku, co se spustil s tím pirátstvem, tak už se mu daří teďka relativně dobře, už jsme poplatili náklady, takže už nejsme ztrátoví, což je pro mě velice dobrá zpráva. Musím říct, že chyby naštěstí už moc neřeším, protože ty jsem vyřešil hodně během toho období, kde jsme to pustili všem přispěvatelům, tak tam vlastně pár chyb přišlo, tak ty jsem opravil, dokonce dvě fatální, což mě teda překvapilo, že jsme neodchytli, ale stane se. A promiň, že to skáču, můžeš říct konkrétně, co tam stalo? No, bylo to o tom, že tam byly dvě místa, kde vlastně, když si něco udělal jinak, než my jsme zamýšleli, tak nešel pak ten příběh dohrát. A jo, takhle, takže jako logický. Takhle logický chyby, tak to jsem musel rychle odstranit, aby to lidi prostě neměli. Takže to už je odstraněný a aktuálně teďka odpočívám. To je důležitý. Což potřebuju taky občas. Jasně. A potom se pustím do té Macové verze, kterou jsem slíbil fanouškům už na Idhitu, takže to bych jim jako rád splnil. No a až udělám tu Macovou verzi, tak pak se nějak tak pustím do té Android iOS verze. To je vydaný Polda 7 v tuhle chvíli, plán nastavený tak, jak asi ho mohli i ty přispěvatelé očekávat. Nicméně ty už to zmínil, to pirátství je samozřejmě jedno z obrovských témat, který se kolem Poldy 7 točilo. Jirka společně s tebou sepisoval článek, ve kterém vlastně si popisoval celou tu situaci. Přesto můžeš alespoň v krátkosti zrekapitulovat, jakým vlastně způsobem to k tobě přišlo. To, že vlastně Polda se pirátí, to, že vlastně přichází nějaký únik vlastně těch i potenciálně prodaných kopií a jak vlastně celý ten příběh nehezkej začal. No, začalo to vlastně tak, že my jsme uvolnili tu verzi pro ty přispěvatele. Jasně. A v zápětí na to, já nevím, asi do týdne se objevila pirátská verze prostě na nějakým takovýmhle serveru. A od té doby se to v podstatě táhne, protože my to samozřejmě hlídáme, aby ty pirátské verze nikde moc nebyly a sledujeme to. A bohužel se ukázalo, že jsme to ohlídali blbě. No. A Jirka, když mi psal, tak to bylo těsně po vydání Poldy 7, kdy vlastně jsem se snažil přispívat do nějakých dalších diskuzí těch pirátů, aby apelovat na ně, aby si to třeba spíš koupili, aby to nestahovali. A zrovna mě tam nějaký dva, tři lidi napadli vulgárně, hnusně, zprostě mě začali nadávat a mě to prostě nějakým způsobem úplně jako dostalo. A půl hodiny na to mi napsal Jirka, takže mě zastihnul opravdu v takový hodně blbý náladě, kdy jsem měl opravdu chuť už to vyventilovat. No. Podařilo se vám vypátrat zdroj toho prapůvodního úniku, nebo to není možný? Hele, já jsem několikrát už říkal, že to asi bude někdo z přispěvatelů. Nicméně to nemusí být pravda, protože jsem zaregistroval takovou věc, že někdo po tom, co jsem poslal ty klíče těm přispěvatelům, tak někdo udělal jako nějaký podvodný mail mým jménem, kde vlastně nabádá ty přispěvatele, aby vzali ten svůj licenční klíč a vložili ho do nějakého Google formuláře, aby ho v žádném případě neaktivovali, že je špatný a že jim na základě toho, že oni vyplní ten formulář, potom pošlou nový. Takže chci věřit tomu, že ten únik byl tudy, že to nebyl někdo z přispěvatelů, protože to mě hodně jakoby zasáhlo. A tohle to zase, když jsem se pak dozvěděl, že některý ty fanoušci reagovali na tady tenhle ten mail podvodnej, takže to mohlo uniknout i tudy a že to teda nebyl nikdo z těch přispěvatelů. No, Jirka to samozřejmě připodobňoval ty situaci, která se bohužel teda stala i jiný český hře, to znamená Someday You Were, od CB Software, tam vlastně ten únik měl teda údajně přijít z řad dokonce novinářů nebo prostě lidí, kteří taky tu hru dostali, co by někdo, kdo má plnou důvěru. Tak já jsem vlastně vnitřně docela rád, že ta potenciální možnost, že to uniklo od někoho z těch přispěvatelů u vás, teda je vyloučená, nebo ne vyloučená, ale aspoň částečně vyloučená tím, že to mluví takhle, protože jak jsme se o tom tady bavili předtím, než jsme pustili ty kamery, i mě to vlastně jako docela zasáhlo, to, v jaký míře vlastně se to pirátilo a jak jsi to musel řešit. Co se týče těch úniků, tak samozřejmě platformy tady asi nemusíme zmiňovat a ani nechci nabádat k ničemu, ale podařilo se s některýma z nich
vyjednat to, že ty kopie prostě jednoduše stáhly, ty nelegální kopie, zamezily tomu dalšímu pirátství, nebo jak probíhala ta komunikace s těma místama, kde se ta kopie objevila? Ale já si myslím, že tyhle servery moc dobře vědí, co se na nich děje, akorát to prostě jakoby nějakým způsobem se snaží kamuflovat. To znamená, že já vždycky, když najdu nějakou pirátskou kopii, tak vždycky prostě musím jít na nějaký formulář, vyplnit tam tisíce různých údajů, prostě přesně jim nazdílet, který to je soubor. Prostě ta byrokratická zátěž je s tím tak obrovská, že mi snad přijde, že to je až schválně. Jako jo. No to asi není úplně vyloučený, že to je zatížený těma obstrukcema tak, aby tě to buď odradilo, nebo minimálně zpomalilo do té míry, že se ten soubor může šířit zas a znova. Z toho, co říkáš, navíc asi vyplývá, že tady není žádná jako generální stopka na tyhle ty soubory a že ty asi nemůžeš vymoc to, aby se file pojmenovaný Polda 7 neobjevoval už vůbec, ne. Ale je potřeba to vždycky znovu a znovu řešit individuálně po každém tom uploadu, ke kterým předpokládám dochází mnohem rychleji, než ty to jsi schopen jako mítit. My jsme právě i na základě toho tvýho článku dostali nabídku od firmy Vimas, která se právě zabývá tím, že sleduje ty stránky a dává ty podněty těmhle serverům, který tohle provozujou a nechává ty věci vymazávat, jo? Protože mě to ze začátku hrozně jako unavovalo, protože já jsem opravdu každý den prostě 3-4 hodiny dělal jenom to, že jsem furt někde vyplňoval nějaký formuláře a posílal jsem to ke smazání a navíc, když ten na ten file narazíš, tak samozřejmě pak vidíš i ty diskuze, které jsou pod ním, jo, což mě prostě strašně ubíjelo, jako jo, protože některé ty názory tam jsou opravdu tristní. Takže jsem se dohodl s touhle firmou právě i na základě toho Jirkova článku a tato firma to teď všechno převzala za mě a dělá to za mě a za to jsem teda moc vděčný, musím říct. Nenapadlo tě mimochodem, že byste vy sami, co by autoři zkusili zaplevelit tyhle ty servery nějakou falešnou pirátskou kopií, která by ovšem třeba zpočátku se tvářila jako legitimní a posléze by člověk spadnul do nějaký pasti, dostal se do nějakého neřešitelného momentu, určitě tě jako vývojáře napadá spousta věcí. Jinými slovy, že byste znepřehlednili tu situaci na poli těch nelegálních kopií tím, že byste ve větší míře rozšířili svoji vlastní v uvozovkách nelegální kopii, kterou by pak bylo obtížné odlišit od těch ostatních. No tak samozřejmě, že nás to napadlo, je to jedna z variant, jak s těma pirátama bojovat, no uvidíme, jestli na takovouhle variantu dojde, zase prostě pak zase naštvu lidi, si na jednu stranu říkám, ale otázka, jestli mi vadí, že naštvu piráty, no těžko říct, já nevím. Ale jako samozřejmě jsme to taky zvažovali, takovouhle variantu a i tahle varianta je pořád ve hře. Nicméně rád bych řekl jednu věc důležitou a sice to, že po tom vašem článku se ty prodeje opravdu jako zlepšily, hodně se zlepšily. To znamená, že ten apel na ty lidi opravdu funguje a chtěl bych touhle cestou těm lidem, kteří opravdu si tu naši hru koupili a prostě mají legálně, moc fakt poděkovat, že prostě nás takhle podpořili a i mi chodí spousta pěkných e-mailů prostě od lidí, kteří nám prostě dávají podporu a píšou nám, že se jim to líbí a za tohle jsem já rád a to mě tak trošku uklidnilo a prostě za to vděčím hodně i vám, takže díky kluci taky. Rád se stalo. My se dostaneme samozřejmě k dalším tématům ještě, ale já tady vlastně tak jako poodejdu odsud. Už to tady padlo, když jsme se tady povídali ještě předtím, než jsme pustili kamery, ale takhle zpětně, ty si teda říkal, že už se podařilo aspoň teda zaplatit ten vývoj, takže už to není taková katastrofa, ale zpětně přemýšlíš třeba nad tím, že bylo možná chybou nedát tam ochranu, případně jak bys postupoval dál v nějakých dalších iteracích Poldy, pokud na ně dojde, já doufám, že jo. No, myslím si, že to byla chyba, no, prostě jsem taky jenom člověk, dělám chyby, měl jsem to tam dát, měl jsem prostě se nad tím zamyslet, ale ono je to dost drahý, tyhle ty ochrany. To znamená, že nám to samozřejmě bere část disku a paradoxně, čověče, do té šestky jsme tuhle tu ochranu dali. Ano. A ten krek vydržel, já nevím, asi půl roku to trvalo, než prostě se to kreklo a než byly pirátské verze. Ale paradoxně Polda 7 je teď na tom líp o něco, než byl Polda 6 na začátku. Jo? Takže těžko říct, jak moc by to tomu pomohlo, ale rozhodně už jsem přesvědčený o tom, že pokud by došlo někdy na něco dalšího, tak bych tam určitě už tu ochranu zase dával zpátky. Máš pocit, že jste něco podcenili třeba na poli marketingu, protože to se hodně skloňovalo, kromě takových pokusů spíš o nejrůznější výmluvy nebo hledání alternativních vysvětlení toho, proč ta hra uspěla či neuspěla, ať už jde o její cenovou politiku a tak dál, ale tam teďka úplně nemířím. Tak jestli jste třeba neměli věnovat větší pozornost nějaký kampani těsně před tím vydáním. Samozřejmě o Poldovi bylo vidět, slyšet. Já teďka nechci jako říct, že se ztotožňuji s názorem a vůbec jsem nevěděl, že ta hra existuje, protože podle mě během crowdfundingové kampaně i toho následného jako procesu jste komunikovali, skoro bych řekl až příkladně, prostřednictvím videodeníčku.
ale zjevně tu byla nějaká skupina zákazníků, která prostě úplně nezaregistrovala to, že třeba to vydání na spadnutí. No ale s tím marketingem je to tak, že my jsme vlastně opravdu malý studio. Jsme nízkonákladový studio, to je jasný. A prostě kdyby jsme investovali nějaký větší peníze do toho marketingu, tak si myslím, že by se to nevrátilo. Takže já jsem spíš se snažil ten marketing dělat právě přes herní weby, přes herní novináře, přes ty youtubery hodně to tlačit, i přes naši komunitu, kterou máme na Facebooku, což jsou vlastně všechno věci, které nestojí skoro nic, jo? Takže snažil jsem se spíš prostě ten marketing dělat tímhle způsobem. A jedna věc, když vlastně mi kluci z Indiánu říkali, že mají nějaký možnosti, jak zjišťovat ty imprese těch pirátských kopií, tak aktuálně údajně jsme někde na nějakých 160 tisících, což je strašně moc, jo? Na Českou republiku, tak jako, co je špatně na marketingu vlastně, když tolik lidí vlastně o tom ví a stáhne si to, jo? Takže je to otázka. Já si myslím, že u toho marketingu bych v příštích projektech případných asi spíš postupoval stejně, že jediný, co bych změnil, je opravdu ta protipirátská obrana. No, nabízí se to samozřejmě i vzhledem k tomu, že ta situace se trochu uklidnila. Ptát se, jaký je teď tvůj výhled do budoucna ve smyslu těch projektů, který jsi vlastně naznačoval. Mluvil jsi o tom, že v plánu byly další steamové verze těch předchozích dílů. Samozřejmě ještě v rámci té sedmičky budou teda vznikat ty Macový a mobilní verze. Ale napadlo tě, já nevím, třeba při tom uvažování, že budoucí Polda, pokud by nějaký vznikl, Polda 8, i když chápu, že to je třeba dost daleko, že by třeba opustil platformu PC a vyšel jenom na mobilech, kde se to dá zejména na iOSu líp chránit, nebo takovýhle myšlenky jednoduše nemáš? To ne, hele, tak ono zase na druhou stranu, čím víc platform, tak tím je to lepší. Jo. A já bych tady chtěl říct jednu věc, ono to s tím iOSem není tak úplně pravda, jak říkáš. My největší prodeje a až pětkrát větší máme na Androidu, jo. To znamená, že prostě Android je pro nás aktuálně ta primární platforma, protože tam se opravdu tam se toho prodá mraky. A iOS je opravdu pětkrát míň než ten Android. Jo. Takže opravdu tak. Nicméně k té tvojí otázce teďka aktuálně pracuji teda na té Mac verzi. Budu dělat tu iOS verzi, Android verzi, to už jsem fanouškům slíbil. A až prostě tyhle věci jako dodělám, tak pak se budu zabývat tím, co dělat dál. Myslím si, že z největší pravděpodobností asi vzniknou ty starší verze na Steam, protože to je jenom moje práce, že jo, do toho nemusím dávat žádný peníze, k tomu si prostě jenom musím sednout a udělat to. A uvidíme, chtěli bychom možná udělat ten remaster dvojky, ale s tím bychom rozhodně šli na hit a pokud by se podařilo na ten remaster vybrat, tak bychom ho udělali, ale pokud ne, tak bychom to asi nechali už spát. Polda je ryze česká série a já si umím představit, že si v těch posledních dnech a týdnech možná uvažovali o tom, že ten další projekt by mohl mířit i do zahraničí, že by si potenciálně rozšířil tu skupinu hráčů, který se snažíš oslovit, protože tady je to takový jako hop nebo trop. Pokud to v Česku a na Slovensku neuspěje, ať už komerčně, anebo prostě svýma kvalitama, tak si obtížně sáhneš pro ty peníze a pro další hráče do zahraničí. Neříkám, že to vůbec nejde, ale je to hodně svázaný prostě s tím dubbingem, s tím specifickým českým humorem. Uvažuješ o tom, že by ten další projekt byl třeba už mezinárodní? No právě, že částečně jsme o tom uvažovali ještě předtím, než jsme vydali toho Poldu 7. Teď to vidím spíš černě trošku, no. Prostě teď úplně nevěřím tomu, že prostě by tady byl prostor pro nějaký takovýhle projekt, který by nebyl úplně svázaný s Poldou, takže spíš to nevidím, ale samozřejmě může se to změnit, můžu ještě, víš co, člověk míní, příroda mění, takže těžko říct, no, ale teď aktuálně jsem na to moc naladěný nejsem. No. Můžeš alespoň částečně naznačit, ne snad jako obsahem, ale kdyby došlo na to, že bys nějaký mezinárodní projekt dělal, co by to bylo? A teď třeba žánrově, nebo jak třeba dalece by to bylo od toho Poldy, od té vaší bytostně notorické produkce? My jsme s Honzou Fialou, což je teďka takový můj hlavní parťák v celém tom vývoji, diskutovali o několika možnostech, že by se nám třeba líbila udělat nějaká 2D plošinovka skákací s příběhem, ale protože ty příběhy, to je to, co mě na těch hrách baví. Možná bychom mohli zkusit třeba udělat i real-timeovou strategii, protože tam mám taky jako zkušenosti s tím, že jo, protože jsme dělali Mutarium, ale zase měl by tam být nějaký příběh. Vždycky by se to mělo točit okolo nějakého příběhu, který já mám rád. A pak jako třetí možnost jsme říkali, že bychom možná
možná mohli udělat právě nějakou tu temnější adventuru, což je právě žánr, který mě sedí nejvíc a nejvíc mě baví. Takže tyhle ty věci jsou všechny v diskuzích, bavíme se o nich, uvidíme. No. Jasně. Pojďme se ještě vrátit k Poldovi, ale budeme si povídat už o něčem pozitivnějším, ne o tom Pirátství. A mě by zajímalo, jaký byly ohlasy od hráčů, nebo třeba ohlasy médií, jak si nasál recenze, jaký jsi měl třeba dojem z těch hodnocení, jestli je něco, co tě obzvlášť potěšilo, nebo na druhé straně třeba, jestli nějaká výčitka tě i třeba zamrzela, nebo se z ní nenašel, nesouhlasíš s ní. Ale mě tak jako obecně překvapila jedna věc, a sice to, jak jsou ty recenzenti od sebe daleko, jo, s tím hodnocením. Já jsem prostě čekal, že když člověk dělá herního novináře, když se tím jakoby živí, že dokáže jakoby částečně odhadnout to, jak se ta hra bude líbit lidem, přece jenom jako má s tím bohatý zkušenosti, ale to se prostě neděje, jakože my máme hodnocení od 40 do 80%, což je podle mě jako dost velký rozptyl, a spíš bych právě čekal, že to bude jako víc u sebe, ty hodnocení, takže o nějaký objektivitě recenzí z mýho pohledu asi hovořit nemůžu. Vždycky je to prostě jenom názor konkrétního recenzenta, konkrétního člověka, a pro mě zdaleka nejdůležitější jsou prostě věci, kdy vidím, že si to koupí nějakých x lidí a z toho nějaký procento udělá recenzi, a teď tam máme nějakých 160 plus minus recenzí, pokud se teda nepletu, a veskrze jsou všechny kladný a 94% to hodnotí jako kladně, což mě osobně, tomu já osobně přikládám jako největší váhu, kdy mě vlastně ty lidi utvrzují v tom, že to dělám jako dobře, že se jim to prostě líbí a že jsem tu hru udělal dobře. Samozřejmě vždycky se najde nějaká recenze, která je špatná, někomu to třeba vysloveně nesedne, ale vždycky je to názor toho jednoho člověka. No, to a určitě, a já ti ani jako nechci žádný jiný podsouvat, jenom tím chci říct, že pochvaly nás málo kdy posouvají kupředu. Jasně. Nebo málo kdy nás přimějou jako změnit způsob, jakým tu práci děláme, a když si odmyslím na chvíli možnost, že ji dělám tak nejlíp, jak můžu, tak je to právě třeba ta kritika, ačkoliv ji samozřejmě nikdo neslyší rád, co nás může upozornit na nějakou potenciální slabinu nebo na prostor ke zlepšení. Proto spíš než, že bych mířil tím směrem, jako řekněme, jaká známka je nejlepší a která recenze se ti líbila. Mě zajímalo, jestli jako byl tu nějaký postřeh, který si měl pocit, že to je něco, co si můžete vzít k srdci, nebo co se může pozitivně projevit na další produkci. Určitě. Nejvíc recenzenti a lidi stěžují na takovou tu repetitivnost, kdy ty vlastně musíš chodit po té místnosti a některé věci se ti objevějí až potom, co uděláš nějakou akci. Tak na to hodně lidi jakoby si stěžují, takže tohle to je pro mě velký poznání zase. A někdy tam je problém s trhanýma animacema, což je ale trošku právě problém v tom, že jsme nízkonákladovka. Jo. Ale ten hlavní poznatek mám právě z toho, že ta repetitivnost, nebo jak oni tomu říkají, prostě to, že můžeš dělat, že se ti akce objevují až po nějaký určitý době. Jo. Takže to je vlastně pro mě taková ten hlavní feedback, který si z toho beru. No. Jeden feedback samozřejmě od novinářů, další od hráčů, ale nedělnou součástí Poldy, všech Poldů, byl ten dubbing, byli ti herci, dabéři, přicházeli i od nich, třeba od některých, třeba těch mladších, nebo já nevím, těch, který třeba i potenciálně tu hru by pak hráli, nějaký reakce právě po tom vydání, nebo nic takového nebylo ani od lidí, jako třeba Matonoha, Rychlý a podobně. Ne, od těchto lidí vůbec nic. Jediný, co jsem zaregistroval, bylo od Ivany Korolové, se kterou jsem si pak psal, tak tam mi právě psala, že jí hodně lidí píšou na sociální sítě, že se jí ten dubbing poved a že se jí líbí. Takže to je v podstatě jediný dabér, od kterého mám nějakou zpětnou vazbu. A u Ivany Korolové bylo zajímavé i to, že vlastně ona jako jediná z těch všech herců, kterými kdy prošli pod rukama, ona jako jediná toho Poldu znala a dokonce ho i hrála. Jo. To je hezký. Takže to mě hodně potěšilo. To je hezký. No a ještě k těm hercům, protože samozřejmě ten dubbing, ten probíhal, že v průběhu toho vývoje střídalo se tam spoustu herců, to je úctyhodný číslo. Jak na to vzpomínáš? Bylo to v pohodě, probíhalo to dobře právě třeba i s těma lidma, kteří nebyli možná obeznámeni s tím, co to je, a naskočili do toho už docela značně rozjetýho vlaku. Hele, ten dubbing je pro mě vždycky taková třešnička na dortu, protože já sám dělám amatérský divadlo, sám dělám nějaký amatérský dubbingy, a vidět pracovat profesionály typu Luděk Sobota, Petr Rychlý, Tomáš Matonoha je pro mě vždycky svátek a vždycky si ten dubbing jako moc užívám, takže já to mám tak, že ten dubbing je hodně pozitivní a hodně se na něj vždycky těším.
Když si povídáme o tom dabingu, tak mě napadá, pokud by někde tam v budoucnu bylo nějaký pokračování Poldy, dokážeš si představit, že by se na něm podílel Luděk Sobota, nebo už to z tvýho pohledu nebude možný, jakkoliv to zní ošklivě, tak už teď se mluvilo o tom, nebo ty sám si zmiňoval, že Luděk Sobota byl hodně unavený ve srovnání s pořizováním těch starších dabingů, že jste to museli speciálně plánovat. Někteří hráči poukazují na ten zvětšující se rozpor mezi jako identitou Poldy, tý herní postavy, a hlasem Luďka Soboty, což doufám nevyzní nějak neúctivě z mý strany. My jsme s Luďkem Sobotou vždycky dělali ten dubbing, takže jsme ho vzali na jeden den do studia a všechno se to udělalo. Bylo to třeba 10 hodin ve studiu, kdy on mluvil. Tentokrát jsme už postupovali, takže já jsem ho pro něj vždycky zajel. Byli jsme 2 hodinky ve studiu, pak jsme třeba šli na pivko spolu a bylo to takový jako jemný a postupný. Takže jsem měl možnost s ním strávit teď hodně času. A přijde mi, že už je fakt jako unavený, že už se mu prostě do dalšího dílu nebude chtít. Já jsem se s ním sice jako bavil, říkal jsem mu, že kdybych chtěl dělat osmičku, jestli by do toho šel, tak jako bylo vidět, že už prostě se mu do toho moc jako nechce, jo. Takže myslím si, že Luděk Sobota už asi dalšího Poldu dělat nebude, což mě teda mrzí, samozřejmě ho zkusím, ale myslím si, že už to prostě neklapne, ale kdyby někdy byl nějaký další Polda, tak by to bylo spíš tak, že by tam byla jiná postava než Pankrác. Už by to nebyl Pankrác, protože pro mě by to byla i určitá neúcta k tomu Luďku Sobotovi, když bych prostě řekl, pane Sobota, nazlobte se, je tam pořád Pankrác, ale už ho nedabujete vy, ale že bychom ho jakoby upozadili třeba, jo? Že by prostě už nebyl ta hlavní postava, že by to byl jiný policajt, takže takhle já prostě mám strach, že už s tím Loďkem, už je mu 78 let, za chvilku mu bude 80 a to už jsou léta, že jo, přece jenom. Už i teď si myslím, že ten výkon byl excelentní na to, kolik mu je let, a já jsem ho hrozně obdivoval za to, co v tom studiu dokázal, jo. Je v tvojí hlavě, a zase nemusíš ho říkat, ale nějaký právě konkrétnější nápad, jak Pankráce, jakou postavu upozadit, ale nechat sérii Poldu žít dál, jako že by to, já nevím, mohl být jeho syn po 25 letech, nebo máš už něco takového v hlavě, nebo zatím jsi neměl něco, prostor? Něco takového by to asi bylo, mohl by to být i nějaký jeho kolega třeba, jo, nebo možná nějak s tou Monikou bychom mohli třeba pracovat. Hele, nevím, to musíme všechno rozmyslet, teď je ještě prostě moc brzo, pořád ještě se musím věnovat té sedmičce a prostě na nějaký takovýhle další přemýšlení. Tomu naprosto rozumím, jasně. Mimochodem, je vůbec nejen technicky, ale i formálně možný hru jako Polda rozšířit? To znamená, že by se nedočkala plnohodnotného pokračování, ale že byste třeba k té sedmičce udělali DLCčko, jak se říká, prostě nějaký další bonus, nějaký epilog, dejme tomu adventurní. Tak samozřejmě možný to je. Je to možný asi, no, ale jako nepřemýšleli jsme o tom zatím, no, jestli by se to vyplatilo. Ono už tenkrát, když jsem prostě plánoval dělat další Poldy, tak jsem ho chtěl dělat jako na epizody, ale prostě když se to pak spočítalo, tak mi to nevycházelo finančně moc dobře, takže tady to je podobná situace i s tou sedmičkou a i s nějakým případným DLCčkem, takže spíš to asi jako nevidím, no. Ostatně ta sedmička je dost dlouhá, no, tak pro někoho není dlouhá žádná hra, že no, jako chce si koupit prostě za svoje peníze maximum, ale na adventuru prostě šahat kolem 20 hodin ten první průchod, to je úctyhodný. Je to třeba i něco, co bys případně při nějakým dalším díle vlastně podrobil taky nějakému jako přemýšlení, protože já jsem ty recenze samozřejmě taky četl, vnímal jsem je i vlastně to, co psala Kristýna u nás. A neříkám, že to byla nutně kritika, ale právě tam jako zaznívalo jako ty, to je jako fakt hodně dlouhý na to dohrání. Tak je to třeba i proto, že signál jako ty, jo, můžu trochu nohu z plynu a prostě udělat to třeba o třetinu kratší, nebo nad tím takhle neuvažuješ a prostě ta délka je pro tebe takhle vyhovující. A tak já si myslím, že ta délka je takhle akorát, ono zase už hezky si lidi stěžovali, že to je moc krátké. To je pravda. To si prostě nevybereš. A jako mně přijde ta, ono navíc důležitá věc, v Poldovi 7 je zhruba tak plus minus stejně pozadí jako v Poldovi 6. Jo. Jasně. A my jsme ten příběh spíš natáhli právě tím, že jsme tam dávali víc akcí a že jsme prostě ten příběh, jako, že se odehrává hodně dlouho třeba na stejném místě, takže i proto je ta hra delší. Jo. Chápu. Ale myslím si, že to je dobrý. Jako já jsem s touhle dílkou jsem teda spokojený, musím říct. Co se podle tebe na té hře povedlo nejvíc?
No nejvíce povedl samozřejmě dubbing, že jo? Protože to je prostě u Poldy 7 alfa omega celý hry. Ale myslím si, že i nějaký vtipy jsou prostě lepší, než byly v té šestce. Myslím si, že to má takový větší šmrnc prostě, protože my jsme na to, nebo ne vzali, nechci říkat vzali, ale prostě toho scénáře se pak nakonec ujel Honza Fiala, který tomu prostě dodal takový ten šmrnc, který právě mě bavil i při tom vývoji, když jsem to dělal. Tak jsem se i já u toho bavil u některých těch vtipů, takže přijde mi, že i tohle je prostě jako zajímavá věc. No. A jak to bylo těžký napsat ten scénář? Protože samozřejmě takhle zpětně člověk si vzpomene, že bavilo mě to, dělal jsem to, ale ono psát humor, to je nesmírně těžká disciplína. Kde na to berete jako pořád prostě ty nápady, nějakou tu náladu být vlastně pořád v té rovině tohohle z toho vtipu. Dá se to vůbec posouvat furt ještě někam dál? Asi jo, doufám. Tak doufám, že ano, tak my jsme za tu dobu, kdy toho Poldu děláme, vystřídali několik těch scénáristů. Zatím se teďka ukázal Honza jako víceméně nevyčerpatelná studnice humoru, tak prostě dokud ho nevyčerpáme, tak bude pokračovat na dalších dílech případných a myslím si, že to zatím funguje. No a oni i ty vtipy vznikají samozřejmě tak různě, že já si k tomu sednu, něco vymyslím, že jo, Honza si k tomu sedne, něco vymyslí, Míra Sábo, který se taky z velké části podílel na tom scénáři, něco vymyslí, občas, když jdeme na pivo, no, tak nás taky něco napadne, že jo, takže to vzniká tak jako různě. No. Jasně. Je něco, co by tady ještě mělo zaznít v tomto povídání, v tomto rozhovoru, něco, na co jsme se tě nezeptali a ty si třeba dneska mířil do našeho studia a říkal jsi, to bych rád řekl, nebo to bych rád vzkázal divákům? Já bych ještě chtěl říct k tomu hit-hitu. To je taková docela důležitá věc, kdy my jsme vlastně vybrali 1 400 000 a lidi nás jako neustále, nebo lidi nám píšou, že přece vybrali jste 1 400 000, to vám tu hru dávno zaplatí. Jo. Já bych to chtěl uvést na pravou míru, jak to je. Já když jsem dával tu cílovou částku 400 000 korun, tak to bylo z důvodu, že jsem hrozný pesimista a bál jsem se, že nic nevyberu. A chtěl jsem hlavně od toho hit-hitu vidět, jestli aspoň těch 400 000 vyberu a jestli aspoň je o to nějaký zájem, abych to dělal. Jo. A to, že se vybralo o tolik víc, je super. Nicméně náklady celkový byly nakonec 1 600 000 na ten vývoj. Mm. A to, že jsme vybrali 1 400 000, ale nutně neznamená, že jsme investovali do vývoje. Jo. Nezapomeňme na to, že od toho se musí odečíst DPH, který se musí odvíst státu, musí se od toho odvíst daň, podíl hit-hitu, ano. A musí se z toho zaplatit i ty odměny, které s vývojem nesouvisejí, to znamená sošky, výroba DVDček, karty, trička, podložky, všechny tyhle ty věci. To znamená, že nakonec z této částky zbyde na vývoj nějakých 800 000 korun. No. Takže to chci jenom, aby se vědělo, že prostě není to tak, že v celou tu částku 1 400 000 můžu investovat do vývoje, ale je to trošku jinak. Já jsem rád, že tady zaznělo, protože to byl taky častý takový předmět těch dohad a diskuzí, takže jsem vlastně rád, že to takhle otevřeně řekl. No a to je všechno. Petře, moc díky, že jsi dorazil za náma. Ještě jednou gratulujeme k vydání Poldy 7 i k tomu, že se podařilo tu nepříjemnou situaci zvrátit, jak jsi říkal, nebo minimálně vyrovnat, alespoň na výši těch nákladů. A budeme se těšit u dalšího povídání, hraní tvých her, nebo vašich her, abych to jenom nevztahoval na tebe a přejeme hodně štěstí do budoucna. Super. Kluci, moc děkuju. Ještě jednou vám chci poděkovat za tu pomoc, kterou jste mi poskytli. Považuji vás fakt za jedny z nejlepších novinářů českých herních, takže moc díky. A vám, který jste si Poldu 7 koupili, bych chtěl ještě jednou moc poděkovat. Díky za podporu a mějte se. No, tak to byl rozhovor s Petrem Svobodou.